Česká filmová a televizní akademie uvádí nominace na výroční ceny Český lev. Hudba k filmu Toman mala zásadnú požiadavku od režiséra. Byť nenápadný najviac, ako je to možné. Strana stratila úplne tú vieru, kdež k tomu všemu mohlo dojít. Tá situácia je tak minimálna, že ju primárne nepočujeme, ale keby sme ho vyhodili, tak by tam jednoducho chýbala a určitý typ emócie by sa tam nedostavil. Scénická hudba vycházela z různých všude přítomných noizů a hučení v tom bytě, takový dechání. Tam vlastně velice důležitou roli v tom filmu hraje ticho. Je to celý takový minimální, takový stísněný. Hodně často ta hudba jde nějak proti tomu, co vidíme, ale zároveň to spolu dost komunikuje. V tom filme je silně prítomná zimná krajina. Vytvára nějakou melancholii. Žije děda. A my jsme šli proti této melancholii a snažili jsme se podporit ty vnútorné pocity těch dvou chlapců. Inspiraci pro hudbu jsem sbíral v nádherné krajině Máchova kraje Kokořínska. A osobně mám rád tu scénu, kdy Karel Dobrý v roli Hastermana utopí Norberta Lichýho. Pak si zkouší tu botu, že jo. Ta legrace v té hrůze. Hlavní téma toho příběhu pro mě alespoň bylo dravé mládí, které je převálcováno dějinami. Z toho také plyne celá dramaturgie hudební toho filmu, kdy to začíná poměrně tradičně akusticky a postupně, jak ten příběh temní, tak se do té akustické stránky probíjí elektronická hudba. Český lev 23. března na ČT1.